Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Painter's Guild. Máme tady Great Work, což je v nějakém... Náš cech byl vybrán, naše škola byla vybrána, aby vyzdobila interiér velkého kostela. No, velký kostel, ten se hodí. Ale koho tam pošleme, protože ne všichni jsou zrovna tak nějak jako ready. Pošleme tady Orsy a pošleme Michelinu. A pošleme... Asi Emilia, ten je novej, no jasně, hele, tyhle to zvládnou, tihle se jdou zatím prospat. Se vyspěj, než tenhle dojde k nám, ke dveřím, tak ty se vyspěj. to bude rychlovka, ty pošleme zpátky, co potřebuješ, urgentně, hele, urgentně to zvládnou oba. Myslím, že urgentně to zvládnou oba úplně naprosto v pohodě. Hele, tak co, jak se to dokázal, no výborně, 67 florinů, to ještě nám nabízeli dokonce míň, že jo, 56, ale... Jenom málo uměleckých děl se může rovnat s krásou těch fresk, které váš cech, vaše škola namalovala. A díky tomu jsme právě získali extra peníze navíc, což je super. Takže já vám děkuji, ať už to byl kdokoliv, kdo mě zaměstnal. A hele, Michelina vypadá, že by si na chvilku odpočala. Ty se potřebuješ vzdělávat, chlapče, to by to taky neuškodí a ty už jsi odpočatá. Tak, koho máme dál? Máme tady tohodle. To by mohl tady vzít Gerardino, ty jsi taky potřeba takový nějaký. Už nejsi zrovna nejsvěžejší, tak se běž hezky prospat. Michelina s Orsy to zvládnou, holky tenhle obraz namalujou. Když tady na tenhle obraz jsem měl použít spíš tebe, protože ty umíš v tomhle stylu. Ty umíš makat v tomhle stylu a to se nám teďka hodí. Vy dva to zvládnete. Koho potřebuju teďka aktuálně koho potřebuju, z koho potřebuju udělat mistra. No z tebe, že jo. Z Cipollina. Cipollina potřebujeme udělat mistra, takže toho musíme teďka hezky vytrénovat, co nejvíc. Hele, to je krásný, tak pošleme Orsy a Michelinu, holky to zvládnou sami. Co? Hele, tak běž tam, šup, no výborně. Ježišmarja, ona malovala vlastně, jsem jí poslal, pryč ona malovala. A je, tohle je zase nějaký kardinál tady, který nám... Nese obraz, hele, Gerardino by to mohl zvládnout za pomoci Cipollina, co? Vy dva hoši byste to mohli celkem asi dát dohromady, no výborně, holky to zvládly samozřejmě jak jinak, než úplně bez problému. Akorát myslím, že teda místo Cipollina tam dáme jí, ona to zvládne líp, no vidíte to, jak jí to jde hezky. A ty se běž ještě vzdělávat, zase nějaký problémy, sodomie, zase. A zase byla obviněna ze sodomie, jakou má šanci 5% jenom, že zemře za 200 florinů, ty vole, normálně z toho má někdo biznis, on vždycky chodí někdo takhle po náměstí ve Florenci a říká, ty seš gay, ty seš lesba, ty seš gay, ty seš lesba, dej mi prachy a oni platí, že jo, aby je tenhle parchant nezabil, no, tak zaplatíme a je to v pohodě, bohužel to se dá dělat, budeme muset se nechat takhle vydírat. Hele, Gerardino, ne, ona to zvládá, dobře, ona to zvládá. Vy si běžte lehnout, urgentní, to musíte dát, teďka vy zase, protože, hele, Michelina si jde taky lehnout, vy dva si běžte taky lehnout. Musíme vzdělat tohle Emilia, aby mohli jet na cesty. A, ne, to jsem nechtěl, sakra, takhle. A počkej, jí na to dejte, protože to je v tom stylu, který oni chtějí obraz a navíc je to v tom stylu, který teďka frčí, že jo, takže je super. Tak, hele, už chce jít na cesty, jasně, super, hele, Emilio, jdeš na cesty. To dáme Orsy, co ty chceš? Giordano Bruno byl upálen na veřejnosti. To je opravdu, kam ten svět dneska spěje normálně. To jsou Giordana Bruno pálej. Děs tohle, to opravdu, opravdu děsný. Běž se vzdělávat.
Tohle jsme zhotovili, tohle to namaluje, tohle to je, hele, tohle to není vůbec špatný, no. Jenže jsem to vzal moc brzo, já jsem takovej, já se nepoučím prostě. Kdo nemaluje? Ty nemaluješ, to je jasný. Orsi maluje. Cipollino, hele, Cipollino to může když tak domalovat, ale... Já musím mít všechny na to, jo. Já musím mít na to všechny. Aj, takový kousík těch zbýval. Hele, to třeba stihnou, ale to třeba stihnou domalovat ten kostel, než... Dělej, to stihnem a tohle taky můžem stihnout. Tyhle teďka ty nechci, dělejte. A tady jasně, výborně, zvládli jsme to, dělej, domaluj to. Fuj. Gerardino, ty domaluj to. Nebo to spíš udělá Michelina. Ty chceš co? Ty chceš takovýhle primitivní obraz. To je zajímavý, že? Jako teďka nám docela chodí i takovýhle jako jednoduchý obrazy, jo, na malování. Přitom tu prestiž máme obrovskou teď. No, koukejte na to. Já nevím teda, co s tím je, ale jako chodí nám opravdu ne nějak extra složitý obrazy. Což jako já si nestěžuju, já jako jsem spokojený s tím, že jo. Teď jsem ho poslal do učení. Emilio, zase byl obviněn. Ty tu mě normálně chtějí sebrat všechny peníze, nebo já nevím. Ne! Cože? 5% šance, že zemře a on zemře? 5%? 5% a on zemře. 102 lidí, no teď byl mladý chudák, teď ho nikdo neznal skoro, teď se teprve učil. Musíme najmout dál novýho. Ach jo. Cipollino, ty chceš jít na mistra, co? Hele, jasně, koupíme ti tady ten. Koupíme ti plátínko, ale budeš muset vydržet asi ještě chvilku. Jo, on už se nemůže zlepšovat, takže to už je jedno vlastně. To je fakt. Koho jsme našli? Diskrétní a overpainter. Hele, tenhle by byl fajn, protože my nemáme vůbec... tenhle styl, co on má, jenže on je jenom dvouhvězdičkový. A navíc nosí stejný hadry jako Gerardino, jako Tofany. Já mu furt říkám Gerardino, ale je to Tofany. Jako Tofany, takže bychom si je pletli asi. A tenhle má navíc čtyřhvězdičkový talent, což se nám bude hodit. Michelozo Benintendi. To je jako Michelin... Michelini Nintendo. Tak vezmeme Nintendo. Jasně. Běž se učit, Nintendo. Tak. To je výborně. Ty si běž odpočnout, než to začneš. Ale jasně, to Cipollina tam pošle. Ne, počkej, Cipollina ne. Koho tam pošleme? Orsi nebo Michelinu? Michelinu ne, to má teďka ten styl, takže tam pošleme Tofanyho. Takhle. Wow, komu to dáme? Michelině to dáme asi, zkusíme to dát Michelině. A ty běž se pokusit o mistrovský dílo. No, Michelina to nedává vůbec, to je... Počkej, a když zkusíme takhle, ty to dáváš, ty taky nedáváš, ty to už vůbec nedáváš. Ty jsi to domaloval, výborně. Ani když to dáme tobě, tak to nedáváš. Bych odpočnul, no ty to taky už... Ty už to vůbec nedáváš, to funny. Ty. Ach jo, některý ty obrazy nám prostě nejdou, no, nám klesla prestiž. Hele, jako nezlob se na mě, ale prostě s takovýmhle obrazem na nás nemůžeš, jo. Prostě teďka takovýhle obrazy nezvládáme, vzhledem k tomu, že nám umřel Emilio, tak jsme z toho celý takový špatný a hold, prostě nám to úplně nejde. Takže takhle... Výborně, a Cipollino se stal mistrem, to je nádherné, může si hnedka vyzkoušet svůj mistrovský tady na obraze. Tak, další obraz, je dobrý, že nám teďka chodí takovýhle ty jakoby méně takový ty lehčí obrazy, ne tak složitý, jenom na pár hvězdíček, na jednu a půl, dvě hvězdíčky. To zvládáme úplně snadno, ještě k tomu za to dostáváme bonus, jo, peněz, protože jsme v tom fakt dobrý už a
daří se nám tohle z toho, děkuju, nechci. Tohle z toho, jaj, 4,5 hvězdičkový obraz, no tak to, zase pro jednoho, no, tak to fakt jako netuším komu. Asi Michelina, ale ta to nezvládne. Michelina, ale to nezvládne. Ty se běž vyspat, prosím tě, ty tady padneš. Ty tady padneš, mrtvej. Tak, ale zkusím něco namalovat tady s tím Čipolínem. Ten je mistr, ten tě teďka může začít učit. Sice mu to asi kazíš trošku ten obraz, protože měl 3 hvězdičky a nejenom má 2,5, ale vidíš, to vypadá, že stíhá, ale mám pocit, že nestíhá, ono to vždycky jenom tak vypadá. Tohle už je na tebe moc složitý, takže se běž učit. A jo, možná to stíhá, ono je to před, je to lehce před, dělej, vyšelídost, to dáš. Ty vole, ona je dobrá. Ah, to je výborná, masakr, dala to. Kdo spí? Ty spíš, všichni spějí nějak, všichni jsou nějaký unavený. Co ty chceš? Ty chceš tohle, to ti namaluje on, Michelina taky. Tak šup, namalujte to, výborně, to ježišmarja, ty bláho. Dáte si srandu ze mě. Tak, hele, on je novej mistr, tak si to zkuste. Spolu, jak vám to půjde. Máme prachy zase nějaký, hele, ty se běžte ještě, ty nepotřebuješ se vzdělávat, tenhle se potřebuje vzdělávat. Takže takhle. Dobře, výborně, hele, jde nám to. Můžeme si, myslím, že dovolit tady trošku vyzdobit ten interiér. To je hnusný, to vypadá jak cela nějaká, no tohle to vypadá jak cela, tohle to vypadá něco líp, to vypadá jak nějaká katakomba. Takový dungeon nebo něco takovýho. No tak buď tohle, což už máme dvakrát, anebo tohle, což už máme taky dvakrát, ale tohle vypadá o něco líp, je to teda dražší, ale přidává nám to ještě prestiž nějakou, no to nevadí, jak si to koupíme takhle. To vůbec nevadí. Ježiš, 5hvězdičkový obraz nedáváme, ani kdybychom se zbláznili a Or si to zkusí, ale asi to nedá. Ty chceš jít na cesty, jo? No já bych tě poslal, ale jsi strašně unavený, takže musíš teďka vydržet. Počkej, já ti nechám odpočnout. Já to vždycky zapomenu, že... No a teďka jako když bych ho chtěl poslat na cesty, tak to nemůžu, že jo? Musím zase se... Dělej, nechceš jít na cesty? Ne, říká, že ne, tak ne. Prej ne. Tak. Orsi, come on, dělej, domaluj to, zvládneš to. Ne. Ach jo. Hele, to bylo jedno hvězdičko, no tak to zkusíš, to dáš na 2 hvězdičky, no to je paráda. Musíš se taky učit malovat, že jo, to je prostě jasný. A co ty máš? No jasně, to nechci. Ještě, že nám to teda neubírá nic, to je jediný štěstí naše. Že nám tyhle, že když odmítáme great work, tak nám to nic neodebere. To je fajn. Zase myš... Tyhle, Michelino, ty jsi nás stala peněz. To jestli umře teďka i ona, tak budu docela fakt jako naštvaný. Fakt jakože docela jakože hodně. Ty si běž lehnout, ty vypadáš unaveně. To není moc lepší, Michelino, co ty? Jde ti to líp? Nevypadá, že by jí to šlo líp. To nevím, jestli dá tohle, to asi nedá, nedala to. Jo, tak hlavně, že jsem se chvástal tím, že nám nechodí žádný složitý obrazy a že to je super a jak je to bomba a že to je prostě skvělý, že jo. Že nám chodí taky jednodušší věci,
No, a najednou tady máme mraky složitých obrazů, který nestíháme malovat. A hezky nám zase z toho klesá prestiž. Jako ty dvojitý obrazy ještě ujdou, jo? Kde můžou být ty dva lidi, kde můžou malovat rovnou dva malíři. Ale jakmile to maluje jeden, tak jsme prostě v háji. Tak to prostě... Hele, ale ona to dává, jako koukněte na to, oni vyžadou 3,5 hvězdičky a dává 4 hvězdičky, ale prostě to nestíhá časově. V tom je ten problém. Ona to nedává časově. 202 zlaťáků, ty kráso. Jak můžu poslat tohle joudu, to můžu vyhodit akorát. Já ho chci poslat jako do světa, můžu ho takhle hodit do světa. To je můžu. Ach jo, co ty chceš? Jo, tady ti to namaluju, holky. Tak, počkej, kde máme toho? Jo, ten spí tady, aha. Kdo se potřebuje vzdělávat? Ty se potřebuješ vzdělávat, ale ty se vzděláváš, tak to je fajn. No, co bychom mohli si dále koupit, protože máme 1500, ne, tohle nechci, protože si chci nechat místo, že jo, na případně toho věhlasního malíře. Aha, já si můžu koupit life table, anebo vanitas table. A styl life table mi dělá, že plus jedna styl ke světlu a tohle k temnotě. Máme ke světlu si dáme styl. Tady do pracovny to dáme. Nevím, jaký to teda má význam, ale proč ne, hele, proč ne? Dobrý, to namaloval. Hele, to namaluju tak rychle normálně, že... Co ty chceš? Ty chceš zase nějakou tuhle hrůzu, to já nechci. Ty jsi těžce unavený, ty jsi taky těžce unavený. Ty si běž taky lehnout na chvíli. Ty se běž dovzdělat, ty běž míchat barvy, co... Ježišmarja, 4. Zase, ty jo. Zase jednoduchý obraz. To je prostě něco, co bychom možná mohli dát, uvidíme Michelino, zkusíte to taky, slečno, no 42 už jí je, ty bláho, to už je paní. 72, 74, na kolik to může jít, na 80? Ježišmarja, Orsi už nám zešedla strašně, za chvilku umře. Za chvilku umře, no. 10 let možná. Pokud ji neupálej teda. Hele, a je zajímavý, že Michelinu už několikrát obvinili ze sodomie. To, že je lesbička. A Orsi zatím ne, jako. Nebo možná jo, ale nevím o tom. Tyjo, to těch prachů, kolik teď máme, no vidíte to normálně. Hele, ty jsi taky starý, 50, to funny. To Fife už je taky starý. Co to je za obraz? Hele, vy dva si to vemte, hoši. Vy jste dlouho nic nemalovali. Co vy chcete? Hele, tohle je fajn. To bychom mohli dát. Ale mohli bychom to dát leda takhle ve třech asi, co? Jasně, ve třech to dáme. Pohoda. Super, tyhle dva zvládnou tenhle obraz. Mohli by zvládnout i to, co přijde. Tenhle ten Nintendo by už mohl taky jako chtít jít někam do světa zase, protože jak jsem mu to jednou zamítl, tak od té doby o tom nemluví, se asi urazil, nebo já nevím co. Co vy chcete? Vy chcete úplně zase nějaký primitivní obraz, co? Ale ty můžeš jít míchat, ty jsi unavená a ty si taky můžeš trošku vyspat. Ať je to dvojtej, je to jednoduchý, to je v pytli. Běž to zkusit, kámo, hele, běž to zkusit, to by to minule šlo. Vy dva můžete dát tohle a ty dvě můžou jít sem, tak. No, potřebujeme teďka pár věcí, že jo, potřebujeme... Kdo to je? Aha! To by mohl být jeden z těch... Artemisia Gentileschi. Gentileschi asi. Můžeme najmout. To je ten, že jo, je řečeno, že by se mohla stát skvělým
skvělou malířkou, takže ji máme tady a můžeme ji najmout. A tak ji najmeme za 900 zlatáků. A výborně, máme ji, kolik je, 14 let holka a není lesba, to je výborný. A chce jít rovnou na cestu, tak jo, tak běž. 1100 jsem za tebe zaplatil a nedamoluješ mi ani jeden obraz, to je skvělý prostě. A ty jsi nějaký unavený chlapče, ale tak tě prohodíme tady s Michelinou. Když se vyspat. Ale to zvládl, to Fanny to zvládl. Ty jsi taky nějaký unavený, tak tě taky prohodíme. Ty mladý dneska nic nevydržej normálně. Já to nezvládnu. Tohle nezvládnu. Ty si běž lehnout, třeba to pak převezmeš ještě po... Co ty chceš? Ježiš, co to je? Co to je? Co to je? To je jako fakt ne, hele. To je jako fakt ne. Takovýhle hrůzy malovat já nebudu. Ale jemu to jde docela, ne? Nebo je mu to stejně jako Michelině asi. Ne, to Fanny je nebo stejný, teďka maluje. Zase se nám to začíná pomalu všechno bortit. Musíme ho izolovat. Nějak, ale izolujeme ho tady, bude u okna, bude spát hezky v posteli, bude mít výhlídku a nenakazí tak třeba v ostatní. Ježišmarja, to je nějaký rychlý. Teď mu bylo 50. 49% šance, že přežije. Tak to zkusíme, hele. 250 florinů, no peníze máme, no tak... přežil to, ty bláho. Tak, tak. A ty jako, jestli zase zemře, já to prostě nestihnu udělat. Já to nikdy asi nedám, tohle, co. Ten svůj, to své vysněné, ten svůj vysněný cíl o tom mít celou školu plnou mistrů. No, uvidíme, třeba to dáme v příští epizodě. Já vám zatím moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Painter's Guild a my se uvidíme zase někdy příště. Hele, to je zajímavý, to je zajímavý. Ta maluje, ale můžeme dát maximálně takhle, takhle, takhle 90% stačí, uvidíme. Tak, čau.